Pěkné odpoledne, milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem, dnes je čtvrtek 17. září 2020 a my před sebou máme hodinku surfování po různých serverech. Samozřejmě to není tak jednoduché, ty články vybírám pečlivě a neustále se snažím držet krok s tou informační smrští, která se na nás valí. A bohužel zrovna dnes není zrovna příjemná. Ono to trvá už hodně dlouhou dobu, ale přece jenom zprávy se střídají, jsou zprávy lepší a zprávy horší a ten dnešek zase vypadá spíš na ty horší. Přesto přeze všechno stále jsem přesvědčená o tom, že nakonec ten boj dobra se zlem, když to zestručníme a vytáhneme to podstatné, oč tady jde, boj zla a démonismu s lidskostí dopadne ve prospěch lidskosti. Otázkou je, za jak dlouho to bude, a druhou otázkou velmi důležitou pro nás jako pro Českou republiku, pro český národ a také pro Slováky, kteří jsou nám nejblíž, je, jak to bude konkrétně probíhat u nás a kdy se začneme osvobozovat právě my. A to záleží na mnoha okolnostech vývoje na světové scéně nebo ve světové aréně, na tom, jaká teritoria a na jak dlouho si to zlo udrží. Právě o nás, o naše území a o národy, které na něm žijí, se snaží zlo velice, velice usilovně. Tak dělejme všechno proto, aby jeho strategie a taktiky vyšly co nejvíc na prázdno. Já vám přeji příjemný poslech a začnu tématem, které je velmi ožehavé a bohužel také velice aktuální. Přečtu vám přepis z videa doktorky Kerry Madej. Transhumanismus, vakcína na COVID-19 a člověk 2.0. Nebudu to video dabovat, protože to trvá déle a vzalo by to více času i vám, ale pod videem je uveřejněn přepis, tak ten si teď přečteme. Video najdete na serveru otevřisvoumysl.cz v rubrice Zprávy. Doktorka Kerry Madej, transhumanismus, vakcína na COVID-19 a člověk 2.0. Co říkáte na změnu z člověka 1.0 na člověka 2.0? A co to znamená? Změna z lidí, jak se teď známe, na lidi 2.0 souvisí s transhumanismem. Pokud ten výraz neznáte, jde o to, že vezmete lidi, jak se dnes známe, a spojíte je s umělou inteligencí. Něco jako být v Matrixu, pokud jste ten film viděli. Může se vám to zdát super, možná získáme nějaké nadlidské schopnosti, možná budeme moct na něco myslet a ono se to stane. Možná budeme mít nějaké skoro nadlidské fyzické schopnosti. To je ta myšlenka, kterou vidíte ve sci-fi filmech. Když jsem nad tímto tématem přemýšlela, říkala jsem si, že to nás čeká a že za spoustu let v budoucnosti. Nicméně tato otázka, tato myšlenka už není budoucností, ale přítomností. Musíme se rozhodnout. Zjistila jsem, že se o tom musíme rozhodnout, protože jsem zkoumala navrhovanou vakcínu proti COVID-19. Tohle je moje varování pro svět. Zkoumala jsem pro a proti. A děsí mě to. Chci, abyste o tom věděli. Musíte mít přehled, protože tato nová vakcína není jako normální vakcína proti chřipce. Tohle je něco jiného, něco naprosto nového, něco naprosto experimentálního na lidské rase.
A není to jen o tom, že jde o jinou vakcínu. Tato vakcína obsahuje technologie, které mohou velmi rychle změnit způsob, jakým žijeme, kým jsme a čím jsme. Někteří lidé, jejichž jména nejspíše znáte jako Elon Musk, zakladatel SpaceX a automobilky Tesla, nebo Ray Kurzweil, jeden z hlavounů v Google. Tohle jsou samozvaní transhumanisti. Věří, že bychom měli přejít na člověka 2.0 a jsou toho velkými zastánci. Jsou i další lidi, které možná znáte, kteří jsou v tomto zapletení. Měli byste si je vyhledat. Asi nejsnazší způsob, jak vám to vysvětlit, je ukázat to na jedné firmě, co vyrábí vakcíny, povědět vám trochu o historii a jak tu vakcínu chtějí vyrábět. Podle mě to bude říkat mnohé. Například firma Moderna je jeden z favoritů pro vakcínu proti COVID-19. Měli byste vědět, že Modernu založil člověk z Harvardu, Derek Rossi. Tomuto výzkumníkovi se úspěšně podařilo vzít modifikovanou RNA a přeprogramovat s ní kmenovou buňku v těle a změnit její funkci. Ve skutečnosti ji udělal geneticky modifikovanou. Prokázal, že lze něco geneticky modifikovat za použití modifikované RNA. Na tomto konceptu založili firmu Moderna. Je takovým nováčkem, neexistuje tak dlouho. Ve skutečnosti předtím nevyráběla žádnou vakcínu pro lidi. Nikdy předtím nevyráběla léky pro lidi. Tohle bude jejich poprvé. Musíte vědět, že Moderna byla v poslední době ve zprávách, protože jako ostatní společnosti urychluje výrobu vakcín. Přechází z první fáze do druhé fáze velmi rychle. Ve skutečnosti ve svých experimentech přešla z první fáze do třetí fáze od března tohoto roku do současné doby, poloviny srpna 2020. To je neuvěřitelné. Obvykle to trvá 5 nebo 6 let. Čili do třetí fáze, z první fáze do třetí fáze, přátelé, od března do poloviny srpna. Místo toho, aby to trvalo, jak je obvyklé, 5 nebo 6 let, tak to trvalo pouhých pár měsíců, necelého půl roku. Jak jsou tohle schopné dělat z daty o bezpečnosti, která potřebujeme? Chci, abyste věděli, že ve druhé fázi testují pouze na 30 až 45 lidech. Moderna ve svých testech použila pouze 45 lidí a u vakcíny s vysokou dávkou 100% těch lidí utrpělo systémové vedlejší účinky. 100%. A to pouze ty krátkodobé vedlejší účinky. U vakcíny nízké dávky 80% lidí utrpělo systémové vedlejší účinky. Ani nevíme, jaké mohou být dlouhodobé vedlejší účinky. Potřebovali bychom delší dobu, možná roky, ale na základě dřívějších zvířecích studií za použití této technologie víme, že můžeme nebo můžete očekávat zvýšenou míru onemocnění rakovinou, nárůst mutantních genů, mutageneze, také nárůst autoimunitních reakcí. Například v některých studiích na fretkách zjistili, že když fretky vystavili viru poté, co dostali vakcínu proti tomuto viru, utrpěli přehnanou imunitní reakci. Ve skutečnosti to fretkám ublížilo. Trpěli více plicními záněty, měli více plicní tekutiny, dokonce měli problémy s játry. Ublížilo jim to. Měli špatnou reakci na vakcínu. To jsou dlouhodobější reakce, které se mohou u této vakcíny projevit, ale nemáme k tomu ještě žádná data. Není to tedy bez rizika. Jak to tedy dělají? Navrhují, aby se použila destička. Vysvětlím vám, jak by tu vakcínu podávali.
Existuje takzvaná mikrojehlová destička. Vyvinuli ji na MIT. Tvrdí, že ji lze snadno vyrábět ve velkém, proto tuto technologii navrhují, protože se tak může rychle vytvořit spousta vakcín. Také si ji můžete podat sami. Myšlenka je koupit si něco jako náplast, kterou vám doveze Amazon, UPS nebo jiná dodávková služba, vyndáte ji z balíku, umístíte ji takto na svoji dlaň, odlepíte ji a voilà, jste očkovaní. Jak je to možné? Tato náplast obsahuje malinkaté jehly. Tento princip se vyvinul na základě uštknutí zmije, takže je to jako malinkaté uštknutí hadem. Tvrdí, že tyto malinkaté jehlice ani moc neucítíte a v nich se nachází materiál s názvem hydrogel a uvnitř tohoto hydrogelu se nachází enzym luciferáza, to je také zajímavý název, že? A také samotná vakcína. Co to všechno je? Nejprve dostáváte vakcínu, která má modifikovanou RNA nebo DNA. Název mRNA, Moderna dohromady, znamená modifikovaná RNA. Myšlenkou je, mikrojehly propíchnou vaši buněčnou membránu a tento syntetický kus RNA, je to kód pro část viru, nebo mohou použít syntetickou DNA a tohle se dostane do vašich buněčných jader a vaše tělo by začalo číst a začalo tvořit více té části viru. Proč bychom chtěli vytvořit více částí viru? Myšlenka je taková, že vaše tělo si na něj zvykne, bude vědět, jak si proti němu vytvořit protilátky a bude mít lepší reakci té buněk. A jak tomu viru budete v budoucnosti vystaveni, vaše tělo už bude vědět, jak s ním bojovat a bude na něj lépe reagovat. To je ta myšlenka. Problém je ten, že používají proces s názvem transfekce. Transfekce je způsob, jakým tvoříme geneticky modifikované organismy. O tom ovoci a zelenině určitě víte. Není tak zdravé jako normální divoký typ ovoce a zeleniny. Můžete to vztáhnout na člověka. Pokud budeme geneticky modifikovaní, nebudeme tak zdraví. Nemáme na to dlouhodobé studie. To je neuvěřitelné. Výrobci vakcín tvrdí, že tohle naši DNA, náš genom, nebude měnit. To není pravda. Pokud tímto procesem tvoříme geneticky modifikované organismy, proč by to stejné nespůsobilo i lidem? Nevím, proč to říkají. Když se podíváte na definici transfekce, dozvíte se, že to může být dočasná změna v buňce. Na to podle mě spoléhají výrobci vakcín, že je to dočasné. Nebo je možné, že ta změna bude stabilní, dostane se do genomu a bude tak stabilní, že se začne replikovat, když se bude replikovat genom, což znamená, že se to stane trvalou součástí vašeho genomu. To je risk, který podstupujeme. Může to být dočasná nebo trvalá změna. To bychom ale upřímně poznali až za roky. Máme tedy něco, co může změnit náš genom. Je to možné. Další věc. Pokud mění genom, jaký to může mít efekt? Už jsem zmínila některé vedlejší účinky, ale také musíme vědět, že tohle je syntetický kus DNA nebo RNA. Pokud se dostane do genomu člověka, je syntetický, není přirozený. Když se podíváte na usnesení Nejvyššího soudu ohledně syntetické DNA nebo genů, lze to patentovat a patenty mají majitele. Co to pro nás znamená? Co když se to dostane do našeho genomu? Znamená to, že Moderna nebo nadace Billa a Melindy Gatesových nebo Ministerstvo obrany, všichni ti lidé, kteří stojí za patenty, budou nějakým způsobem vlastnit část našeho genomu? Je to možné? Musíte to vědět. To je jedna část tohoto systému podání.
jen jedna. Teď vám řeknu o další. Další částí systému podání je enzym luciferáza. Patentovali ho a pojmenovali luciferáza. To jméno se mi nelíbí, luciferáza, protože má bioluminescenční vlastnosti, což znamená, že dokáže produkovat světlo, má zdroj světla. Tohle vše by bylo pod vaší kůží a vy byste to neviděli. Luciferáza je myšlenka. Chtějí mít jistotu, že jste očkovaní. Nevěří lékařským záznamům, nevěří vašemu tvrzení, že jste očkovaní. Chtějí mít jistotu, že došlo k úspěšné transfekci, k úspěšné modifikaci genu. Takže můžete mít speciální aplikaci, kterou oskenujete oblast těla a pokud máte v sobě luciferázu, ukáže se digitální kód, digitální otisk nebo vzorec. Něco, co ukáže, že jste byli očkovaní. Uchovává vaše záznamy o očkování a také vám dává ID, číslo, čárový kód, značku, ať tomu chcete říkat jakkoliv. Tetování. To vše je stejná věc. Nyní jste jako produkt. To tedy máme. Třetí věcí je hydrogel. Hydrogel je ve skutečnosti vynález DARPA, agentura Ministerstva obrany pro pokročilé výzkumné projekty. Tohle je něco jako taková sci-fi skupina z Ministerstva obrany USA. Jsou výrobci různých fantastických vynálezů. Jeden z nich je hydrogel. Na YouTube si můžete vyhledat Profusa, což je jedna ze společností, pak DARPA, hydrogel, najdete krátké klipy, kde tento hydrogel popisují. Hydrogel je nanotechnologie, mikroskopičtí roboti. A tito malí roboti, vím, že to zní šíleně i pro mě, ale je to možné, tito malí roboti se mohou rozložit, znovu složit a spojit se k vytvoření různých věcí. Tento hydrogel je ve skutečnosti nanotechnologií. Je to něco robotického, něco s umělou inteligencí, má to schopnost se napojit na umělou inteligenci. To znamená, že ten hydrogel bude schopen získávat informace z našich těl, shromažďovat je a napojit se na váš chytrý telefon, napojit se na internet a nějaké jiné chytré zařízení. Jakmile se tohle stane, bude to vaší součástí už nepřetržitě. Zamyslete se nad tím. Představte si, jak nám to okamžitě může ovlivnit naše soukromí. Okamžitě to může změnit naši autonomii. Okamžitě to může změnit naše svobody. Tato věc může měřit váš krevní cukr, kyslík, krevní tlak. Dobře, to zní super. Ale také může měřit spoustu dalších věcí. Říkají, že může měřit vaše emoce, váš menstruační cyklus, vaše aktivity. Vaše živiny v těle, jestli jste si vzali léky, potenciálně, jestli jste si vzali nezákonné drogy, potenciálně to může měřit cokoliv ve vašem těle. Kam jdou všechny tyto informace? O tom se nemluví. Kdo tyto informace bude chránit? Pro co je budou používat? Tohle jsou vážné věci. Navrhuje se, aby tohle vše bylo v další vakcíně. Další věc je ta, že tento hydrogel a propojení s umělou inteligencí, tak jako s mobilem, můžete posílat zprávy a e-maily, ale také je můžete přijímat. To znamená, že můžete přijímat informace. Jaké informace se do nás budou vracet? Budou ovlivňovat naši náladu? Naše chování bude ovlivňovat způsob, jak myslíme, nebo naše vzpomínky? Pokud jste neviděli film Matrix, měli byste se na něj podívat. Podle mě je v něm něco pravdy. U této vakcíny vidím spoustu špatných věcí a vidím, že v médiích se o tom nemluví. Mám pocit, že tyto společnosti nám přímo lžou, když říkají, že to nemůže ovlivnit naši DNA, protože podle všech definic, které používají, tohle může
ovlivnit naši DNA. Chci tohle video udělat krátké, abych vyjádřila jasně to, co chci. Chci, abyste si udělali vlastní průzkum. Musíme se zamyslet, jestli vážně chceme přejít z člověka 1.0 na člověka 2.0. Dovolte mi vám říct, že za těmito vakcínami stojí dost velká jména. Vždy uvidíte Ministerstvo obrany USA, někdy DARPA, jak jsem říkala. Proč má armáda prsty v našich vakcínách? Všude kolem toho vidíte nadaci Billa a Melindy Gatesových. To jméno najdete téměř vždy. Vraťme se k nadaci Billa a Melindy Gatesových. Chci, abychom se podívali na to, za čím ten muž stojí. Gates pochází z rodiny eugeniků, co znamená eugenika? Kontrola populace. To znamená, že na planetě je moc lidí. Je důležité tohle vědět. Bill Gates na kameře prohlásil, že si myslí, že s velmi dobrou novou vakcínou můžeme pozemskou populaci snížit o 10 až 15%. No, kdo zůstane a kdo půjde? A kdo je on, aby o tom rozhodoval? Nemá zkušenosti z medicíny, žádný výcvik v epidemiologii, vědě, není doktor, je softwarový inženýr. Také bych ráda, abyste si uvědomili, vždy se dívám na to, kdo v tom má osobní zájmy, jaké jsou jejich motivace, tak jaké jsou jeho motivace. Už známe jeho rodinné pozadí. Přijde mi velmi znepokojující, že DARPA, tato armádní agentura a také nadace Billa a Melindy Gatesových se velmi zajímají o takzvanou technologii genového pohonu neboli technologii genového zániku. Je to přesně to, jak to zní. Za použití genetických mutací, za použití například transfekce, můžete z planety vyhubit celý druh. Navrhují například, aby se tato technologie použila na komárech v Africe. Ale náš svět je křehký ekosystém, kdo může rozhodovat o zániku jednoho druhu. Zničením jednoho druhu můžete ovlivnit celý ekosystém. Když vyhubíte celý druh, ovlivníte celý ekosystém. Je to velmi křehká rovnováha. A kdo bude rozhodovat, kdo půjde pryč a kdo zůstane? Kdo má tyto znalosti? Proč o tom nemluvíme? Pokud tohle můžeme udělat hmyzu, můžeme to udělat zvířatům nebo lidem. Mluvím o tom, protože pokud tyto agentury, které stojí za těmi vakcínami, také stojí za touto technologií, svěřili byste jim svoje zdraví, svoji rodinu, svoje děti? Navíc výrobu těch vakcín urychlujeme. Jaká je zatím motivace? Musíme se nad tím vážně zamyslet. Také jsem dříve říkala, že musíme vědět, že alespoň v USA prošly zákony, které zprošťují výrobce vakcín odpovědnosti za škody způsobené lidem. Pokud lidi zemřou, ochrnou nebo budou zmrzačeni, na tom nesejde. Nemáte východisko a oni si svůj profit i tak nechají. Nemají tedy motivaci, aby tu vakcínu udělali bezpečnou. Také chci, abyste věděli, že zákon Emergency Preparedness Act, ve kterém se říká, že nám mohou vnutit vakcínu. Tři tečky. Nemohou nám vnutit vakcínu, pokud pro COVID-19 existuje funkční léčba. Chci, abyste věděli, že doktoři po celém světě jsou cenzurovaní ohledně možností léčení COVID-19 nebo jeho prevence. Pokud existuje skutečná léčba nebo prevence, nemohou nám vnutit tuto vakcínu. Chci to zmínit, protože jaká je zatím motivace? Je to vážně v zájmu našeho zdraví? Jako doktorka nevidím, jak tohle může být v zájmu zdraví celého světa. Podle mě je zatím jiný motiv, jiná agenda. Čím více to zkoumám, tím více to vidím. Ponechám vás s tímto.
Chci tohle video udržet krátké, abyste tyto informace mohli vstřebat a zamysleli se nad nimi. Vážně se chcete stát člověkem 2.0? Podle mě to není fantazie, kterou vidíte ve filmech. Musíme se spojit. Musíme sjednotit naše hlasy, protože lidé u moci, kteří se starají o naše zdraví, nejednají v našem nejlepším zájmu. Ale společně máme sílu. Společně je náš hlas silný. Doporučuji vám, abyste kriticky mysleli, zkoumejte sami tyto věci. Přidejte se ke skupinám ve svém státě, oslovte svoje zákonodárce a řekněte jim ne. Ne těmto experimentům na lidech, ne narušení soukromí, ne cenzuře. Jsme suverénní lidské duše a musíme si svá práva vzít zpět. Děkuji za poslech. Natáčím svá videa vždy s největší láskou a klidem. Děkuji. Tak to bylo video a informace od doktorky Kerry Madej o vakcíně proti COVID-19 a o transhumanismu. Mimochodem, transhumanistické je už to nošení roušek. To už z nás dělá prakticky neidentifikovatelné bytosti, protože tvář je to nejdůležitější na člověku, s čím se setkáváme a s čím komunikujeme, s čím jsme ve spojení. A opravdu už lidé pod těmi rouškami nepřipomínají příliš lidi, ale spíš roboty. Také si nelze nevšimnout podobnosti s islámským světem, kde ženy chodí zahalené ještě tedy o trochu více, ale v podstatě ten účel toho, že není vidět obličej, že není vidět tvář, je už i tady splněn. Bohužel dnes nebo včera bylo rozhodnuto, že roušky se budou používat i při vyučování, pro žáky druhého stupně budou tedy povinné. Obávám se, že to už není jenom v uvozovkách jenom útokem na zdraví dětí, ale i na jejich mentální vývoj. Ať mi nikdo neříká, že když dítě dlouhodobě nemá dostatek kyslíku, takže se to nijak neprojeví na jeho fyzickém a duševním zdraví. To prostě není pravda. Možné je, že tímto způsobem chtějí, aby lidé byli povolnější, co se týká distančního vzdělávání. Protože když rodiče uvidí, jak se jejich děti trápí v těch rouškách, musí sedět celé hodiny za stoly v lavicích a ještě k tomu se nemohou už ani nadechnout, tak budou přístupnější k tomu nechat děti doma bez roušek učit se dálkově. Ono, vždycky u těchto opatření se zabíjí takzvaně více much jednou ranou. No a k čemu povede distanční vzdělávání, o tom jsme již několikrát hovořili, atomizace společnosti, o to především jde, o to, abychom ztratili sociální vazby, pokud se týká dětí, tak aby se ani nenaučili ty sociální vazby vytvářet, abychom byli na všechno sami, abychom se nemohli spojovat, abychom byli izolovaní a plní strachu a tudíž potom i naprosto poslušní. Další jobovku ohlásil včera jeden posluchač, který volal do studia Beta v závěru pořadu pana Kapala s panem Doubravou a který oznámil, že na webu ministerstva vnitra má být jakýsi článek či věta o brzkém omezení našich svobod. Od té chvíle se roztrhl pytel s těmito informacemi, dostala jsem to snad už 20krát mailem, messengerem přes Facebook a podobně a
Ta informace nebo ty informace jsou nesmírně závažné. Pojďme se teď na ně podívat. Skutečně na webu Ministerstva vnitra České republiky v sekci články. Já jsem to tam hledala hned, jak jsem zaslechla tu informaci a nenašla jsem to. Až potom jsem dostala odkaz přímo na ten článek, který je v podstatě nenápadně umístěn v sekci nazvané články. Ministerstvo vnitra po zkušenostech s epidemií koronaviru představilo revizi ústavního zákona o bezpečnosti. Možnost vlády vyhlásit stav nebezpečí, zakotvení ústředního krizového štábu do ústavy České republiky nebo právo vlády požadovat po parlamentu projednání vládních návrhů ve zrychleném režimu. Ministr vnitra Jan Hamáček dnes 8. června, přátelé, 8. června 2020 a my se o tom dovídáme až teď. Nevím, jestli vy jste tu informaci předtím někde zaznamenali, já tedy nikoli. Představil komplexní novelu ústavního zákona o bezpečnosti České republiky. Průběh epidemie koronaviru ukázal, že bezpečnostní a krizová legislativa ČR potřebuje zásadně upravit tak, aby stát dokázal ještě lépe zvládat různé druhy krizí a epidemií. V první fázi ministerstvo vnitra představilo komplexní revizi ústavního zákona o bezpečnosti. Změny souvisejících zákonů budou následovat. Nemůžeme čekat, musíme naši legislativu rychle připravit na ještě pružnější zvládání krizových situací. Čeká nás široká debata s ostatními rezorty i opozicí, ale věřím, že se dohodneme a zvládneme změny připravit už během léta, uvedl Jan Hamáček. A vážení přátelé, já se ptám, komu to Jan Hamáček představil. Tady píšou komplexní revizi ústavního zákona o bezpečnosti. Komu ji představil? To v tom článku není napsáno. Představil ji vládě nebo ji představil parlamentu? A jak je tedy možné, že o tom nikde nezaznělo ani slovo? Že se o tom, on tady píše, že očekává debatu s ostatními rezorty i s opozicí, ale nic takového neproběhlo. Já si tedy nejsem jistá, protože nestihnu sledovat úplně všechno, ale mám dojem, že ani Tomio Okamura nic takového nezmiňoval. Pokud se mýlím, tak se tedy omlouvám, ale toto je přece něco, co by mělo nikoli jen znít, ale přímo dunět naším veřejným prostorem. A ono je naprosté ticho po pěšině. Pokračuji v tom článku. Jako hlavní problém se dle ministra vnitra ukázala nemožnost vlády vyhlašovat na centrální úrovni stav nebezpečí. Ten je dnes zakotven pouze v krizovém zákoně a vyhlásit ho může jen hejtman pro konkrétní kraj. Tak to jim vadí. Oni prostě potřebují mít nástroj, aby mohli uzavřít a omezit práva všech občanů rovnou v celé republice. Nejenom v nějakém kraji, ale rovnou v celé republice. Proto ministerstvo vnitra navrhuje stav nebezpečí zakotvit na ústavní úrovni v rámci ústavního zákona o bezpečnosti. Nově by tak mohla stav nebezpečí, kromě hejtmanů, vyhlásit i vláda pro celé Česko nebo jeho část. To nám mnohem lépe umožní reagovat na situaci, kdy ohrožení života, zdraví, majetku, životního prostředí nebo bezpečnosti nedosahuje značného rozsahu a není tak nutné vyhlásit stav nouze. To je zajímavá věta ještě jednou. To nám mnohem lépe umožní reagovat na situaci, kdy ohrožení života, zdraví, majetku, životního prostředí nebo bezpečnosti nedosahuje značného rozsahu a není tak nutné vyhlásit stav nouze. Doplnil Jan Hamáček s tím, že mezistupeň mezi běžným stavem a stavem nouze umožní reagovat na krizovou situaci mnohem
citlivěji. No tak se pojďme podívat na to, jak citlivě ta reakce bude vypadat. Během stavu nebezpečí bude možné na nezbytně nutnou dobu omezit, přátelé, a teď poslouchejte tu citlivost. Bude možné omezit vlastnické právo, svobodu pohybu a pobytu, právo pokojně se shromažďovat, podnikat, či právo na nedotknutelnost osoby a obydlí. To je ta citlivá reakce, kvůli které potřebujeme tento mezistupeň. Na rozdíl od stavu nouze však nebude možné omezit právo na stávku. No to jsem si tedy oddychla doopravdy. O co tady asi jde, proč chtějí tento v uvozovkách mezistupeň, který už omezuje úplně všechno. Jestliže chtějí mít možnost omezit právo podnikat a dokonce právo na nedotknutelnost osoby a obydlí a vlastnické právo, o právu shromažďování už ani nemluvím, chtějí omezit svobodu pohybu a pobytu, tak co ještě by mohli asi tak omezit dalšího? To už snad je omezeno, kromě tedy toho práva na stávku, úplně všechno. Tak jaký pak mezistupeň? Mně to připadá, že naopak na takzvaně nejnižší stupeň ohrožení se dávají naprosto drakonická omezení, která znemožní občanům dělat cokoliv bez povolení a která mohou občany připravit o všechno, o způsob obživy, o majetek a tak dále. A druhý důvod, proč se to dělá, je ten, že při vyhlášení stavu nouze potom po jeho ukončení je stát ze zákona povinen nahradit škody, a to jak podnikatelům, tak i lidem, jako osobám. Takže proto to dělají. Proto také po úvodním hurá kroku ke stavu nouze tehdy vláda změnila rétoriku a právní konstrukci a všechna ta opatření nyní jsou vyhlašována jenom na základě zákona o ochraně veřejného zdraví. A to už jim dlouho procházet nebude, protože se objevuje stále více právních výkladů, které nesouhlasí s tím, že na základě tohoto zákona je vláda oprávněna na území celé republiky nařizovat omezující opatření. A teď jsem si ještě uvědomila, tady je napsáno, že by bylo, pokud ten zákon by byl přijat, během stavu nebezpečí mimo jiné omezeno právo na nedotknutelnost osoby. Co to může znamenat, vážení a milí? To nás budou očkovat násilím nebo do nás cpát, kdo ví co, násilím, nebo nám montovat do bytů přístroje nasledování nebo nějaké, nevím co, tak oni nebudou potřeba, on bude stačit asi čip, nicméně 5G sítě potřebují mít hodně antén, jestli jsem to správně pochopila, takže to znamená toto, tak to na mě dělá dojem, že v zájmu svého zdraví budu muset asi co nejrychleji umřít. Vracíme se k článku pod titulek Rychlejší projednání návrhů. Návrh ministerstva vnitra také na ústavní úrovni zakotvuje ústřední krizový štáb jako pracovní orgán vlády pro řešení stavů ohrožujících bezpečnost republiky i právo vlády požadovat v nouzovém stavu po parlamentu projednat vládní návrhy do 72 hodin ve sněmovně a do 24 hodin v senátu. Ve stavu nebezpečí by
vláda toto právo neměla. Rozhodnutí vlády o stavu nebezpečí by mohla stejně jako u stavu nouze zvrátit poslanecká sněmovna. Na základě zkušenosti s odkladem doplňovacích voleb do Senátu návrh ústavního zákona také doplňuje a zpřesňuje ustanovení o prodloužení volebního období a odkladu konání voleb tak, aby již nevznikaly výkladové pochybnosti při jeho aplikaci. Už zítra, to znamená 9. června, začne ministerstvo vnitra návrh projednávat s ostatními rezorty a úřady. Čili od 9. června 2020 tento obludný návrh je nejspíš za zády všech občanů projednáván s ostatními rezorty a úřady. A všichni mlčí. V další fázi bude nutné, aby jednotlivé složky promítly změny do krizového zákona a dalších zákonů, například do zákona o ochraně veřejného zdraví nebo energetického zákona. Klára Dlubalová, pověřená řízením odboru tisku a public relations. Tak nevím, vážení přátelé, buď se to potichu projednává, ale to je skutečně dost divné, že by vůbec nic o tom neproniklo do tisku, anebo to prozatím dali k ledu. Další špatná zpráva je od pana doktora Davida. Nebudu ji číst, předpokládám, že se toho ujme kolegyně Soňa Zikmundová v bleskových zprávách, respektive v politickém kolotoči Ivana Davida, ale je to zpráva o tom, že Evropská unie opět řádí a chce začít prosazovat prodej emisních povolenek i pro jednotlivé domy občanů. Prostě kdo máte dům a topíte v kotli na tuhá paliva, ale dokonce i pokud budete topit nebo topíte v plynových kotlech, tak se vás to bude týkat a nejen to, mělo by se to podle těch návrhů by se to mělo týkat dokonce i panelových domů, které jsou napojené na městský rozvod tepla a teplé vody vyráběné v teplárnách. Podíváme se do zahraničí. Včera na iDNESu desítky policistů v Německu četovali o Hitlerovi, dostali výpověď. Německé úřady odhalily 29 účastníků krajně pravicových četovacích skupin z řad policie. Všichni byli propuštěni ze služby a bylo proti nim zahájeno disciplinární řízení. Informoval o tom ve středu ministr vnitra ve spolkové zemi Severní Porýní Vestfálsko Herbert Reul. Víc toho číst nebudu, ale hovoří to samozřejmě samo za sebe. A možná to souvisí s další pozoruhodnou informací ze včerejšího iDNESu. Breivik požádal o podmínečné propuštění, stěžuje si na podmínky ve vězení. Norský terorista Anders Behring Breivik, který při atentátech v roce 2011 zabil 77 lidí, požádal o podmíněné propuštění z věznice. Informoval o tom ve středu jeho právník. Soud v roce 2012 poslal Breivika na 21 let do vězení s možností prodlužování na doživotí. 41-letý pravicový extrémista, který je držen ve věznici s nejvyšší ostrahou v samovazbě, si rovněž stěžuje na izolaci v cele a hodlá znovu žalovat stát kvůli podmínkám ve vězení, uvedl jeho obhájce Øystein Storvik. Odeslal jsem také jeho žádost o podmíněné propuštění, řekl Storvik listu Ferdens Gang. Má právo na soudní přezkum po uplynutí minimální délky vykonaného trestu před možností podmíněného propuštění, což je v tomto případě 10 let, dodal obhájce. Lhůta uplyne v červenci 2021. Breivik 22. července 2011 ve vládní čtvrti
v Oslu odpálil nálož, která připravila o život 8 lidí. Krátce na to postřílel 69 členů letního tábora sociálně demokratické mládeže na nedalekém ostrově Utøya. V roce 2017 norský odvolací soud rozhodl, že Norsko neporušuje při věznění Breivika lidská práva. Zvrátil tak verdikt soudu první instance z roku 2016, jenž uznal některé Breivikovy stížnosti a označil jeho držení v izolaci za nelidské a ponižující zacházení. Norský vězeňský systém je zaměřený více na nápravu zadržovaných než trest a většina norské veřejnosti považuje podmínky Breivikova věznění za velmi lidské. Ve věznici Skien má Breivik k dispozici 3 cely. Obytnou, pracovní a tréninkovou, o celkové ploše 30 metrů čtverečních. Po celý den se může mezi nimi svobodně pohybovat, má také dostatečný přístup k dennímu světlu. V celách má mimo jiné psací stůl, televizi s DVD přehrávačem, počítač bez připojení k internetu či běhací pás. Pokud jste dnes poslouchali pořad Znalosti znamenají moc, tak shodou okolností v něm byla řeč právě o Breivikovi a také o tom, že nejspíš bude ještě v budoucnu použit. Autoři ten text psali v roce 2016. No, a podívejme se na to, je to tady. Zdá se, že Breivika chtějí v uvozovkách elity využít pro další účely. Mimochodem, on ve vězení studoval nějakou univerzitu, teď si přesně nevybavím jakou. Pokud máte zájem, poslechněte si z archívu dnešní pořad Znalosti znamenají moc, anebo můžete najít tento text na Levanetu v základech sociologie 6. O čem ale by mohly vypovídat obě dvě tyto zprávy? O návratu režimu, který jsme zde měli v první polovině 20. století. Nebudu jmenovat, ale celá naše společnost se poslední dobou tímto směrem ubírá. Mám na mysli evropskou společnost a bohužel i v Čechách se stále více stává normou teror určitých skupin obyvatelstva a všichni víme, pro který režim jsou tyto praktiky příslovečné. Je docela dobře možné, že poté, co byli nuceni odložit nastolení evropského islámského chalífátu, tak fašismus jako jiná forma teroru a totální kontroly lidí bude opět přiváděn k životu. To ale neznamená, vážení přátelé, že se cokoliv z těchto plánů povede. V tuto chvíli zkrátka a dobře, jak už jsme o tom mnohokrát hovořili, nový světový řád se všemi jeho atributy je před završením nebo prakticky už byl završen. V důsledku setrvačnosti všech těch kroků, které k tomu vedly, tato opatření teď jsou stále nepokrytěji zaváděna a začínají nám působit skutečné problémy. Z druhé strany ale jde jiný způsob řízení společnosti, který je reprezentován především Ruskem v čele s Vladimírem Vladimirovičem Putinem a ten do všech těchto plánů velmi výrazně zasahuje. Globalistům se nepovede dovést své zrůdné záměry a plány do konce. Nepovede se jim to, ale bohužel teď jsme v situaci, kdy všechny ty dlouho připravované a nenápadně zaváděné kroky na nás začínají s plnou silou dopadat ze všech stran, ať je to zdraví, ať je to ekonomika,
ať je to omezování veškerých našich práv. Teď přidám jednu totální absurditu, o které běžně neinformuji, protože jste jistě v obraze, ale to, co se děje, je už do nebe volající. Tak poslyšte. Na Sputniku dnes vyšel tento článek. Zástupce Navalného informoval o lahvi s novičokem v tomském hotelu. Fond boje s korupcí tvrdí, že láhev, na které byly v německé laboratoři údajně objeveny stopy po substanci ze skupiny otravných látek novičok, byla vzata z Navalného pokoje v hotelu v Tomsku. Jeden z autorů silného jedu ale stopy hledá jinde. Je to láhev z pokoje v tomském hotelu, kde byl ubytován samotný Navalný a celý náš natáčecí tým. Po dvou týdnech objevila německá laboratoř právě na lahvi z tomského pokoje stopy po novičoku. Píše se v příspěvku na účtu Navalného na Instagramu. Praví se rovněž, že poté, co se příslušníci FBK dozvěděli o hospitalizaci Navalného, zavolali advokáta, vstoupili do pokoje, který opozičník právě opustil, a začali registrovat, sepisovat a balit všechno, co tam našli, včetně lahve na hotelovou vodu. Podtitulek: autor novičoku má pochyby. Jeden z autorů bojové otravné látky, Leonid Ring, prakticky hned v komentáři pro Sputnik sdělil pochybnost, že láhev pochází z hotelového pokoje, protože použití novičoku v hotelu by způsobilo nejen smrt opozičníka, ale všech, kdo se dotkli lahve. S ohledem na to, že všechny lahve jsou stejné, je to mrtvý doliční předmět. Nemáme možnost se na něj podívat, kdežto oni ji mají. Všechny láhve jsou stejné a dokázat, že jde právě o láhev z hotelu, se mírně řečeno nedá. Dokázat, že je to právě tahle láhev, není možné, což znamená, že tuto láhev je možné vzít na kterémkoliv místě zeměkoule, uvedl. Vědecká zařízení, kde podle médií údajně pracoval otec Mariny Pevčich, členky Navalného týmu, je třeba prověřit, řekl dále Sputniku Ring. Okomentoval tím informace v řadě médií o tom, že otec členky týmu Navalného, která ho doprovázela na cestě do Tomsku, Konstantin Pevčich, je vedoucí dvou vědeckých laboratoří. Samotná Marina po incidentu s Navalným podle údajů vnitra Ruské federace odletěla do Německa. Vláda SRN nekomentuje informace o jejím pobytu v zemi. Je potřebná úplná prověrka jeho laboratoře, velmi pečlivá z technického hlediska, aby bylo prověřeno všechno, řekl Ring. Podle jeho názoru mohla být otravná látka vyrobena v chemické laboratoři, jež má příslušný personál. Snadno, velmi snadno, poznamenal Ring. Tomský Xandr Hotel, kde byl ubytován Alexej Navalný, během své návštěvy v tomto městě nekomentoval informace o tom, že jed novičok byl údajně objeven v lahvích s vodou z pokoje opozičníka. Žádné komentáře neposkytujeme, nemáme žádné informace, řekla Sputniku administrátorka hotelu v odpovědi na žádost o spojení s ředitelem. Tiskový mluvčí prezidenta Ruské federace Dmitrij Peskov poznamenal, že se vyšetřovací úkony v souvislosti s případem Navalného de facto konají a když existence otravné látky bude potvrzena, budou zahájeny také de jure. A další zpráva, která s tím souvisí, už v člověku budí dojem, že se ocitl někde v blázinci. Poslanci Evropského parlamentu vyzvali k přehodnocení vztahů s Ruskem a k pokračování v izolaci na pozadí toho, co se stalo Alexeji Navalnému. Je to uvedeno v textu usnesení zveřejněném na webových stránkách Evropského parlamentu. Diskuze o dokumentu probíhá ve středu a ve čtvrtek. Hlasování o výsledcích plenárního zasedání je rovněž naplánováno na čtvrtek.
zpráva je ze serveru zákonvremeni.ru. A teď ještě Polsko, které se chce zřejmě dostat do nesmírně obtížné situace. Dnešní Sputnik. Polsko chce zatknout dispečery, kteří měli službu při pádu TU-154. Vyšetřovací tým Národní prokuratury Polska podal u městského soudu ve Varšavě žádost o dočasné zatčení leteckých dispečerů, kteří měli na letišti Smolensk Severnyj službu při pádu letadla s polským prezidentem Lechem Kaczyńským v roce 2010. Tuto zprávu zveřejnila mluvčí úřadu Eva Bialik. Polská generální prokuratura včera informovala, že zahájí proceduru zatčení leteckých dispečerů, kteří měli v roce 2010 službu na smolenském letišti v čase havárie letadla s prezidentem Lechem Kaczyńským na palubě. Soudní usnesení o zatčení dispečerů bude krokem k vyhlášení mezinárodního pátrání s následujícím požadavkem o vydání polským úřadům. Tato žádost je prvním krokem k vydání mezinárodního zatykače. Když soud přijme příslušné rozhodnutí, může policie podniknout kroky za účelem zadržení dispečerů. Obvinění proti dispečerům se týkají úmyslného vyprovokování leteckého neštěstí, které mělo za následek smrt mnoha lidí, prohlásila mluvčí. Podtitulek Zdroj. Rusko nevydá Polsku dispečery v případu Kaczyńského. Když Polsko vydá na dálku zatykač na ruské letecké dispečery, kteří měli službu na letišti Smolensk Severnyj během pádu letadla s prezidentem Lechem Kaczyńským, Moskva je Varšavě nevydá, řekl Sputniku informovaný zdroj. Tak vážení a milí přátelé, čas se nám nachýlil. To je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, Martinovi Dukátovi za odvysílání, protože dnes odpoledne mám jiné povinnosti a nemohu vysílat sama. Doufám, že nic špatného se už dnes nestane a přeji vám krásný večer.